Rád bych se vyjádřil k informacím, které se v nedávné době objevily na webových stránkách a Facebooku paní doktorky Margit Slimákové. Nejen proto, že jsem tam osobně zmiňován, ale především proto, že tyto informace nejsou zcela přesné. Mnoho lidí si stále plete základní termíny, které s tuky souvisí. Margarín není a nikdy nebyl stužený tuk. V průběhu historie, která sahá až někdy do poloviny 19. století, se jako suroviny používaly živočišné a rostlinné tuky a oleje. V současné době se používají výhradně rostlinné tuky a oleje. Co je to tedy stužování? Stužování je způsob úpravy surovin, pokud výrobce potřebuje získat tuky pevného skupenství se speciálními vlastnostmi. Jako stužené tuky se nazývaly i tuky pokrmové. Nicméně i to je dnes historie, protože pokrmové tuky se obejdou bez stužování. Při stužování je důležité, zda se reakce nechá proběhnout do konce, kdy vznikne plně stužený tuk, anebo se v průběhu stužování zastaví a vznikají částečně stužené rostlinné tuky. Plně stužené tuky nemohou obsahovat Transnenasycené masné kyseliny. Naopak částečně stůžené rostlinné tuky obsahují poměrně značné množství transnenasycených masných kyselin. Všichni vědí, že transnenasycené mastné kyseliny poškozují naše zdraví, především zdraví kardiovaskulárního systému a zvyšují hladinu cholesterolu. V průběhu 80. let se zjistilo, že právě transnenasycené masné kyseliny a tím pádem částečně stužené rostlinné tuky poškozují naše zdraví. Proto se od jejich používání začalo upouštět. Rozhodně nenajdeme v margarínech. A pokud je někde najdeme, tak jsou to levné výrobky typu různé cukrovinky, polevy, náplně a tak dále. A tyto produkty do zdravého stravování rozhodně nepatří. Dále se ve videu objevila argumentace, že margaríny jsou uměle obohacovány o omega-3 nenasycené masné kyseliny a že vlastně tato operace je zcela zbytečná, protože tyto masné kyseliny najdeme v přirozené potravě. Je potřeba si uvědomit, že i rostlinné oleje jsou přirozeným zdrojem omega-3 nenasycených masných kyselin. A pokud dobře namícháme různé zdroje rostlinných olejů, potom získáme i přirozený poměr mezi omega-3 a omega-6 nenasycenými masnými kyselinami. Jinými slovy, rozhodně není potřeba margaríny obohacovat o tyto zdraví prospěšné nenasycené masné kyseliny, protože je přirozeně obsahují. Přidávání omega-3 nenasycených mastných kyselin je jedním z bludů, který se e, objevuje. Nicméně tím hlavním bludem je to, že Margariny jsou jakési syntetické výrobky, že v nich najdeme ropu, plast a podobné další látky a že tyto tuky jsou naprosto nestravitelné. Chtěl bych vás ujistit o tom, že výroba margarínu je vlastně fyzikální proces, při kterém dochází k míchání olejů s tekutější konzistencí s rostlinnými tuky, které mají přirozeně tendenci mít tuší konzistenci. Třeba s palmovým nebo dnes tolik populárním kokosovým tukem. Tuhý tuk, který jsem zmínil, je přidáván právě proto, aby měl margarín tu správnou konzistenci. Nicméně nesmírně důležité je i hnětení a chlazení margarínu. Málo kdo dnes spochybňuje konzumaci rostlinných olejů a vlastně jejich vliv na naše zdraví. U margarínů, které jsou z olejů vyrobeny, je tomu ale úplně jinak. Argumentuje se tím, že margaríny nejsou prověřené z hlediska bezpečnosti na naše zdraví a nikdo neví, co to udělá za dalších 20, 30 či 50 let. Já bych chtěl jenom upozornit, že jsem už říkal, že margaríny a jejich historie sahá do poloviny 19. století. Pojďme se podívat na fakta. V polovině 90. let se snížila spotřeba živočišných tuků, tedy másla, vepřového sádla a hovězího loje. Naopak se zvýšila konzumace rostlinných olejů. A co se stalo? Poklesla nám umrtnost na kardiovaskulární choroby. Je to náhoda? Zároveň je potřeba vzít v potaz i to, že člověk v dnešní době nežije tak, jako žili naši předci, kteří měli určitý typ stravování, který se vázal k jejich životnímu stylu, který byl o poměrně značné množství fyzické práce. Člověk dnes sedí na zadku, pracuje hlavou, Téměř vůbec se nehýbe. A tomu je potřeba přizpůsobit i jeho stravování. Nelze tedy brát všechny principy, které platily v minulosti, a aplikovat je na současnou dobu. Stravu je potřeba bohužel přizpůsobovat tomu, jakým způsobem dnes žijeme, a někdy se uchýlit i k různým kompromisům. Pokud bych to měl všechno schrnout, tak bych řekl jednu věc rozhodně nejsem striktním zastáncem konzumace margarínu, jak říká paní doktorka Slimáková. Myslím si, že člověk, který žije aktivně, má relativně dobrý poměr mezi tělesným tukem a aktivní tělesnou hmotou, hýbe se a je zdravý, si může konzumovat daleko větší množství živočišných tuků, tedy i másla. Naopak člověk, který má vyšší nadváhu až obezitu, je ve stresu. Hrozí mu celá řada metabolických onemocnění, by měl velmi bedlivě vážit, jak jeho strava bude vypadat a zvlášť pečlivě si vybírat i zdroje tuků. A z mého pohledu je odkázán více na konzumaci rostlinných zdrojů, tedy i margarínů. Takže nelze všechno házet do jednoho pytle a říct, toto je dobře, anebo toto je špatně. Prostě stravu je potřeba přizpůsobit tomu, kdo jsme, jaký jsme, jakým způsobem žijeme, jaké jsou naše genetické dispozice a jaký je náš aktuální zdravotní stav či fyzické aktivity. A jednu praktickou radu na závěr. Hovořili jsme o částečně stužených rostlinných tucích. To jsou právě tuky, které naše zdraví ohrožují asi nejvíce. Proto při nákupu takových těch rizikových produktů, jako jsou levné cukrovinky, náhražky mléka a celá řada dalších výrobků, sledujte na etiketách to, zda obsahují částečně stužené rostlinné tuky. Pokud se tam ta formulace objeví, je velké riziko i vyššího množství transnenasycených masných kyselin. A proto tyto výrobky nekupujte.